X. Projekt 6. Když jsem kandidoval na tuto funkci, myslel jsem si, že budu problém, místo toho jsem papír. Neboj, pomůžu ti. Ty? Ty jsi byl. Vím, není za co. Okamžitě! Chcete ukrást nebezpečí? Já tě zastavím! Mám tě! Ty jsi pír. No potom tady. Jestli je tak silný jak děda, ovládl a děda jen může zastavit. Zaútočíme na laboratoř s vámi. Ne, to je lol. Zapnout šít. Nejdřív zadám falešného uživatele a potom heslo. M-I-A-R-A-R-I-O. Teď mu ještě dodám sílu z tohoto chaosu a je to. Ty? To není... Co? Kdo to je? Takže kvůli tobě mám poslední dobou samý problémy. Jsi falaf... Ujišťuji tě, Soniku, že nejsem. Tak mi to dokáž. Nejsem. Konečně na tebe došlo, Solosiku. Jsi unavený šnek. Máchách, dej ho sem! Juj, pipi! Mám zprávu pro vás. Nazdárek, ale jsem si, že bychom se mohli sejít a probrat jistou obchodní záležitost. Ptal se tě někdo pryč, přivetím! Mám pro tebe takovou maličkost. Chaosový diamant. To byl debil. Kdo by si pomyslel, že mě zavřou... Sonic i moucha. Ach, sus, to jsi překvapený, že mě vidíš, co? Pozor! Bez ohlášení? Ahoj. Šeš, ozvi se. Šeš, slyšíš mě? Ne. Měla jsem vědět, že nemám od toho pochybného individua čekat pomoc. Šedeš, si, bomba vybuchne. Ne! Mario. Maria. A co kdybys mi třeba dal... M, to je to kouzelné slůvko. Šneku. Chci svůj mám. Tak hele, se chováš, co pak nemáš žádné vychování. Vychování mám, ale ty nejsi. Na co si to tady vlastně hraješ? Amy! Nejdřív propustím tvoji kamarádku pod jednou podmínkou. Dáš mi smaragd? Tak platí. Dej je! A teď tě rozmetám, za takový podvod mi Sonic zaplatí, ty proradná zrůz. Hele, to je v pořádku. Tvůj kamarád. Sonic? Ano. To nemůže být pravda. Sos! Už musím běžet. Lidl příteli. Co s ním chce dělat? Napíchnout mě? To musel být Sonic! Anihilační dělo je vážně poškozené. Co to ten Shadow dělá? Stejně vystřelíme! Dědečku! Nadešel okamžik, zaděkej nás vesmír. Eggman, ale ne. Tohle bylo naposledy. Poznáte, jak jsem se cítil já, když jsem ztratil Mariu? Poznáte to! Kdo je ten chlap? Víte to někdo? Profesor Češ, můj dnešněk. Pič! Dáme do toho všechno. Jasně, pořádně to rozjedem a dorazíme ji. Jdeme na to!